Ahoj, já vás vítám na mojí přednášce. Já jsem si připravil téma Terraformu a GitLab CI. Hádám, že o Terraformu a GitLab CI jste někdy slyšeli. Dneska to bude hlavně o tom, jak to spojit a jak v zásadě automatizovaně nasazovat infrastrukturu pomocí právě GitLab CI a Terraformu. Tak, pro ty, co mě neznají, Juraj mě trochu představil. Jsem v zásadě DevOps architekt, konzultant a lektor, pomáhám firmám se zaváděním DevOps nástrojů a procesů do firm a dělám poměrně populární školení na různý témata, jako je Docker, Kubernetes, Terraform, i to GitLab CI v Čechách, na Slovensku a po Evropě. Takže to je trošku o mě. Tohle je ten stack, který já dělám, takže v zásadě verzování v Gitu a práce s Gitem, s GitLabem, GitLab CI jako Continuous Integration, Docker, Kubernetes a třeba správa té infrastruktury pomocí toho Terraformu. Takže z tady toho stacku si dneska vytáhneme dvě věci, které nás zajímají. Jedna je teda GitLab CI a druhá je Terraform. Tak, když vemu velmi ve zkratce, co to Terraform je, tak nevím, jestli máte s Terraformem nějaké zkušenosti, ale Terraform je nástroj na správu infrastruktury jako kódu. Funguje to tak, že když používáte nějaký cloudy, a nemusí to být nutně jenom Amazon nebo třeba Azure, ale můžou to být i jako už i některé hostingy umí Terraform, hromady dalších poskytovatelů umí Terraform. A co to vlastně je? Terraform nám umožní místo toho, aby jsme museli v těch cloudových providerech klikat nějaký VMK, Kubernetes, klastry a podobné věci, tak my si to nadefinujeme nějakým deklarativním souborem, takovým nějakým pseudo JSONem. Já vám to pak všechno ukážu, mám krásný demíčko k tomu. A my potom řekneme Terraformu, ať nám naaplikuje tu naši infrastrukturu, jak jsme si popsali. Máme ji verzovanou v Gitu, máme ji popsanou nějakým jako deklarativním filem, což je jako velmi super pro udržitelnosti věci, pro dělání code review a jelikož je to v Gitu, dá se to automatizovat potom tím CIčkem. Výhoda toho Terraformu, já už jsem to trošku nakous, ale je, že je platformně nezávislej, to znamená, můžeme ho používat se všema možnýma veřejnýma cloudama, s privátní infrastrukturou, třeba s OpenStackem a pokud nějaké naše komponenty neumí Terraform, jsme schopni si velmi jednoduše napsat i vlastní Terraformní provider. Takže ten Terraform je jako velmi mocný nástroj na správu infrastruktury a ukážeme si teda potom, jak to zintegrovat s GitLabem. GitLab asi všichni znáte, nebo aspoň velká většina. GitLab je nástroj na správu repozitářů, dneska už je to spíš DevOps kolaborativní platforma, nebo aspoň tak oni se prezentují a tak oni cílí. A GitLab CI je nativní CIčko v GitLabu, čili GitLab má nějaký svoje, jako je GitHub Actions, tak GitLab má svoje CI. Je teda nativně integrovaný, je to s ním integrovan velmi hezky, je velmi jako silný, ale zároveň není jako těžký na naučení, to znamená ten jako quick start s tím GitLab CI není vůbec jako složitý. Používá se to k automatizaci všeho možného. A GitLab nově pár měsíců, možná půl roku, podporuje možnost ukládání Terraformní statey. To znamená, že my jsme schopni vzít ten Terraform a pouštět ho normálně v rámci toho CIčka a v uvozovkách jako nativně. Já jsem tady k tomu měl jenom jako malý povídání a pustíme se rovnou do toho demíčka, nebo respektive ukážem si kód, protože to je to asi nejzajímavější a jdem do toho. Tak já tady zavřu prezentaci a já jsem tady připravil nějaký example. Já vám potom do toho Slacku a pak mám tady, když tak na konci i odkazy na ty jednotlivé repozitáře, tak vám potom dám všechny ty demo, všechno, co jsme si ukázali. Já tady mám teda připravený nějaký repozitář, já si ho vemu, naklonuju si ho a podíváme se dovnitř, co tam bude. Tak.
Git klon. Tohle? Tak. A je to teda example teda form GitLab CI. Otevřem to. A podíváme se, co tam, co vlastně máme. Tohle už je hotový dymíčko. My si tenhle tu ukázku budeme potom nějakým způsobem upravovat, aby jsme viděli, jak to jako funguje. V zásadě tady máme GitLab CI, k tomu se dostaneme asi za chvilku. Nejdřív si teda ukážem ten Terraform a v zásadě, jak je zintegrovaný s GitLabem. Tak, já tady mám nějaký Terraformní soubory, všechny, co končí na to TF. Když se na to podívám, tak v tom Terraformu si definuju nějaký resursy. Otevřu si tady třeba na začátku tu ukázku VMS, ty jsou VMka. Já tady budu používat dva cloudové providery, budu používat DigitalOcean, jako takový jednoduchý cloud. A pak Cloudflare jako DNS provider. Jo, my jsme schopni to kombinovat dohromady, to znamená, můžu mít VMko někde, DNSka někde jinde a pěkně si to popropojovat. Tak, tady jsou definovány ty jednotlivé resursy. V zásadě tohle je vždycky specifický pro ten konkrétní provider, to znamená, tenhle ten objekt je vždycky popsaný tady u nich někde v dokumentaci, když já tady otevřu Terraform DigitalOcean, tak tady ten odkaz bude někam do dokumentace a tady v zásadě mám dokumentaci, co můžu používat, takže když mě zajímá třeba ten droplet, tak tady jak si pustím to výjemko. Jo? Ty parametry jsou vždycky specifický k tomu danému resursu. Ten resurs mi teda vytváří nějaký něco. Tady v tomhle případě je to droplet, což je výjemko, tady se ho nějak pojmenujeme VM0. Dáme mu nějaký parametry, že má být ve Frankfurtu, že má mít image Dockerem, že má mít tady CPUčko 2 GB paměti a má mít tady nějaký SSHčkový klíč. Ten SSHčkový klíč máme definovaný tady v souboru SSH a zase je to nějaký resource, definujeme DigitalOcean SSH, zase má tady nějaký parametry, nějak si ho pojmenujeme a zase tady má parametr jméno a ten samotný klíč. Takže tohle je to SSH, který potom tady pěkně využíváme a můžeme ty resursy kombinovat různě. Tady vidíme, že to je obojí z DigitalOceanu, ale potom, když se podíváme třeba do records, tak tady vidíme, že z toho výjemka tady vytáhneme IP adresu a jméno, vytvoříme si z toho ten DNSkový record. Takže tady tímhle tím způsobem já si popisuju tu infrastrukturu a tu infrastrukturu teda si vemu, popíšu si ji tady tímhle tím deklarativním přístupem a potom pomocí příkazu Terraform apply to na setupu. Já tohle to nechci dělat ale manuálně, chci to dělat automaticky, chci to dělat z tajíčka, takže mám tady GitLab CI, který mi to dělá. Já, abych to mohl v zásadě pouštět v tom C-čku, tak k tomu potřebuji mít nějaký další nastavení. Obecně od Terraform 13 je potřeba definovat si verze těch jednotlivých providerů, takže tady vidíme, že používáme DigitalOcean provider, používá se tady nějaký DigitalOcean/DigitalOcean. Všechno je to z té Terraform registry, což je tady tenhle ten náš provider DigitalOcean/DigitalOcean. Tady když se rozklikneme na Use Provider, tady nám ukáže teda, jakým způsobem to máme použít. Tak. My si můžeme pracovat normálně lokálně, to znamená, můžeme si udělat Terraform apply a on nám teda nastapuje ty věci, ale to my chtít nebudem. My budeme chtít, aby to za nás dělalo to C-čko. Takže tady máme ty jednotlivý providery, které používáme, tady proto máme nakonfigurovaný, to znamená, já tady mám provider DigitalOcean, provider Cloudflare, ale ještě k ním potřebujeme dostat nějakou konfiguraci, že jo, protože potřebujeme se nějakým způsobem autorizovat k těm providerům, takže tady použijem token a API token, zase tohleto je vlastnost těch providerů, který tady může mít něco jiného a dodáme to tam z proměnek zvenku. Ty proměny můžou být souborů, můžou být jako parametry toho Terraform apply,
nebo můžou být v environment variables. My to tak použijeme, takže prvně budou v environment variables toho Cčka a zase to aplikování té infrastruktury tak bude na tom Cčku. Když tady otevřu ten Cčkový skript, tak tady tohle je teda standardní GitLab CI. Co je důležitý, pouštíme to tady v nějakém, pouštíme jejich image pro Terraform. Vztahuje se to teda z GitLab.org Terraform Images, nějaký stable. Ono je důležitý, že GitLab má nějaký jako vlastní, nebo nějakou jako vlastní wrapper toho standardního Terraformu. My bychom mohli používat standardní Terraform, ale bylo by to složitější, museli bychom tam hromadu věcí dělat jako ručně okolo. A ten GitLab má, nám jako poskytuje přímo nějaký GitLab Terraform, což je v zásadě wrapper ohledně standardního Terraformu, který ještě jako komunikuje s tím CIčkem. Tady mu řekneme, kdy má mít state a on si z toho vyřeší. Jo, na GitLabu je pár návodů, jak na to. Tak když tady dám GitLab CI Terraform example, tak tady myslím, že někde bude pár blog postů, jak na to, jakým způsobem to dělat, ale není to v zásadě jako úplně 101 pro jako úplně začátečníky. Já mám tady připravené jako úplně jednoduchý demíčko, takže tohle jste schopni vzít, pustit si to ve svém GitLabu, dát tam správný klíče a ono to pojede, což je super. Jo, takže pouštíme to v jejich Terraformu, používáme místo standardního Terraformu GitLab pomlčka Terraform. Tady nastavujeme jedinou věc, kterou ten GitLab Terraform vyžaduje, tak je tady TF adres. A co tohle to znamená? To je adresa, kde bude mít uloženou state. Terraform si drží stav toho, co vytvořil a podle toho se vždycky podívá do toho, jak to chceme, co už existuje a na základě toho teda provede nějaký změny. Jo, vytvoří nový výjemko, přidá do Kubernetesu klastru a podobně. My můžeme říct, kde tu state bude držet. Já tady mám řečeno, že state bude v HTTP backendu a ten HTTP backend znamená, že teda on si tu state vždycky nějakým post requestem uloží někam do toho GitLabu. Těch jako backendů může být víc, může to být Terraform Cloud, může to být, dejme tomu S3 na Amazonu, S3 bucket, může to být v Postgresu, může to být lokálně ve fileu, ale my když budeme používat ten GitLab, tak GitLab má právě tu podporu té Terraformní state. My se tady podíváme někam do dokumentace, Terraform state GitLab, takže tady bude tohle asi. Jo, tady je způsobem, jak mi to nastapovat, dáme mu remote backend a potom při Terraform initu to zavoláme s tady těma parametrama. Co je dobrý, tak když to voláme v tom Cčku, tak v tom Cčku se nám tady zavoláme jenom Terraform init a ten wrapper si tady ty všechny další parametry přidá sám. Pokud to budeme pak chtít ten Terraform používat i lokálně, budeme se třeba chtít načíst nějaký Kubernetes konfiguráky nebo prostě nějaký outputy, které jsme si vytvořili, tak budeme to muset nasetapovat i lokálně, proto tady mám skript tfinit, který mi to v zásadě udělá taky. Jo, takže tady je zase tohle vzaný, hozený sem, my mu tady musíme dát nějaký parametry, jako je GitLab, doména GitLabu, username, access token, projekt ID a on si to z toho načte. Vidíme, že tady state name, těch stateů tam může být víc, my tady používáme default, stejně taky používáme tady v tom Cčku, jo, tady v té URL state je taky default, takže to nám potom zafunguje. Tak. Mezi jednotlivými jobama chceme cacheovat .terraform, aby jsme všude nemuseli volat terraform init, takže ono si to bude pamatovat, stažené pluginy a podobné věci, takže to je pro zrychlení celého toho procesu. A když se podíváme, co tady máme za fáze, tak máme inicializaci toho terraformu, validaci, jestli je ta konfigurace správná, vytvoření plánu té infrastruktury, naaplikování té infrastruktury a případně smazání té infrastruktury.
Ta teď init, jednoduchá, zavoláme Terraform init, když to volám z ruky, tak Terraform init v zásadě stáhne všechny ty providery, které jsou definované tady, takže on mi stáhne DigitalOcean provider, Cloudflare provider a bude s těma pak moc něco dělat. Jo, zároveň ten init mi případně nasetapuje tu remote state v tom HTTP backendu. Tak, já se vrátím zpátky do toho Cčka. Ten další job validate udělá to, že zvaliduje tu kubernetí konfigurace, terraformní konfigurace, jestli tam jako všechno sedí, jak má. Pokud jo, tak přejdeme k třetí fázi, a to je plan. A Terraform nám teda naplánuje, jaký změny bude dělat. Jak to funguje? Terraform nám řekne prostě, hele, tady je potřeba vytvořit tohle výjemko, tenhle Kubernetes cluster, chceš to udělat, ano, ne. Uloží si to jako plan cache, zase standardní plan potřebuje nějaký parametry, aby jsme to uložili někam. Tady vidíme, že dáme jenom GitLab Terraform plan a on si to někam uloží. Pak je tady druhá věc a to je plan JSON, to znamená, že on veme ten plán, který je binární, veme ho nějakým způsobem ho hodí do JSONu a my tady máme v GitLab artefaktech reporty, máme tady sekci Terraform a my když tady vezmeme ten terraformní plán, tak GitLab ho umí načíst a GitLab nám tedy je schopný říct, co vlastně bude dělat, co bude přidávat, co bude odebírat a umí si ho teda jako v tom merge requestu potom nějak jako trošku i zobrazit. Já tady mám proměnou Terraform Destroy, kterou mám tady, že pokud je proměná Terraform Destroy nastavená, tak nechci pouštět tady ty joby. Je to proto, že když budu chtít tu infrastrukturu smazat, mám tady poslední job, který se pouští jenom, když je tam Terraform Destroy zaplá, je manuální a je to o tom, že když teda budu chtít opravdu smazat tu infrastrukturu, tak to jde, ale potřebuju to trošku složitě udělat. Nechci, aby ten job byl vidět ve všech těch pipelinách, abych ho tam teda zobrazil jenom explicitně. A zároveň, když to budu mazat, tak nechci dělat žádnou validaci, nechci dělat žádný plán ani aplikaci. Jo, ať je to i to mazání, ať je trošku jako rychlejší a efektivnější. Tady máme ten plán, takže vypadne nám z toho ten plán cache jako artefakt, ten se přidá do toho dalšího jobu a ten Terraform apply ho zase z toho plán cache načte. On ví, že se to jmenuje plán cache, zase je to teda záležitost toho wrapperu a ten teda finálně naaplikuje tu infrastrukturu. Takže tady ta věc nám pak pustí ty jednotlivý výjemka a nastaví nám ty Kubernetes klastry a podobně. Tak. A teď to můžeme zkusit pustit v nějakém GitLabu. Já tady mám připravený testovací GitLab. GitLab.com. Ten je normálně public, všechno, co tam je, ta skupina Terraform CI i tady ten example je public, takže se do toho můžete klidně i koukat. Já ten GitLab smáznu potom, co skončí ten meeting, ale říkám, ten repozitář je tady a bude z toho záznam, takže asi dobrý, případně pak se tak ptejte. Ten GitLab jsem taky vytvořil Terraformem, jenom pro zajímavost, když já tady otevřu ten code. Když tady otevřu, jak mám připravený ten Terraform pro ten GitLab, tak to v zásadě vypadá takhle. Nějaký nastavení zase těch providerů, DigitalOcean, Cloudflare. Mám tady snapshot. To jsem nějak rozbil. Snapshot s tím GitLabem výjemkem. Mám tady nějaký SSHčkový klíč, tady ty věci, jak jsou data, tak to znamená, že už na tom cloudu někde jsou. Já je nevytvářím tady tím Terraformem, ale chci je pak použít někde jinde, takže tady vidím, že chci použít image jako ten můj jako ten snapshot a ten klíč si tady zase použít z těch dat tady toho klíče. Jo, na rozdíl v tom tady v tom našem druhém Terraformu, tak tady i to SSHčko si vytváříme, ten klíč tam žádný není, tak se tady přihodíme. Tady už nějaký mám, takže proto ho používám. Výjemko, jasný, nějaký DNSkový rekordy, takže se record GitLab, který ukazuje na IP adresu toho GitLabu,
pokiaľ tady CNAME na registry, ktorá ukazuje na tom GitLab pages, wildcard pages a tady výjemko s GitLabem runrem a zase IP adresa toho GitLabu, toho runru na runner.sekaremo.com a podobne. Jo, na konci mi to tady vypíši nejaký IP adresy a domény. Když dám tady Terraform init, to mi stáhne, tady vidíme, že všechny pluginy už to mělo. Když dám Terraform apply, tak ono mi to bude chtít nahrát nový změny. Já jsem tam teďka změnil ten snapshot, takže ono to teďka bude říkat, že by to chtělo převytvořit to výjemko s tím GitLabem, protože je tady jiný snapshot, tady jiný image ID. To úplně nechcem, takže to nebudu dělat. Když dám ten Terraform output, tak tady mi vypadnou teda ty doména k GitLabu, IP adresa k GitLabu, doména k runneru, IP adresa k runneru. Takže tady takovým způsobem může fungovat ten Terraform lokálně, ale nás zajímá, jak to teda bude fungovat v tom CIčku. Takže asi tady někde najdu tohle a pušnu to do toho GitLabu. Tak. Změníme tady remote. Pušnuli jsme to do GitLabu. Když se koukneme, tak tady už nám něco přibylo. Tak, už nám tady přibyl náš projekt a se všema těma filama. A tady už nám teda běží pipeline. Když se na ní podíváme, tak nám běží ten init. Když se koukneme, tak on je ten Terraform, ten GitLab Terraform takový ukecaný, že tady vidíme, co to všechno jako dělá. Nastavuje to nějaký teda ty plány, nastavuje to tady ty proměny k té Terraform TF adres, to jsou přesně tady ty věci, který máme někde zde. Akorát tady je to teda parametrama, tam to je dělaný přes systémový proměny. Tak. Nasetapovaný ho máme. Já se tady podívám na tu pipeline, v jakém je stavu. Jo, v zásadě už se aplikuje, takže klidně otevřem tu aplikaci rovnou, ať vidíme, co to dělá. Validace nám zkontrolovala konfiguraci, plán nám připravil ten plán a teďka uvidíme tu aplikaci, uvidíme ji v vozovkách přímým přenosu. Já pak se vrátím ještě k tomu plánu, který nám ukáže teda, co vlastně budeme dělat. Mohli jsme si to udělat na tlačítko, tady tu věc. Já jsem si řekl, že si aplikovat tu konfiguraci prostě automaticky, to znamená, jakmile to v masteru, tak ať se to aplikuje. A tady už vidíme, že na tom cloudu se nám tady vytvářel SSHčkový klíč, tady vidíme, že SSHčkový klíč už je vytvořený. Teďka tady vytváříme to výjemko, bude trvat zhruba minutku, než se vytvoří, ono to každých 10 vteřin řekne, že to pořád něco vytváří. A dejme tomu za minutu, to výjemko bude ready. Tak, ještě chvilku počkáme nějakých 10-20 vteřin. Už by snad mělo brzo se vytvořit. Můžeme se podívat tady na ten DigitalOcean. Tak furt se ještě vytváří, já se tady mezi tím přihlásím. A mám to tady v nějaký testovací skupině. Já dokonce jsem, tady vidíme, že to výjemko je teda v procesu vytváření se. Jo, furt se vytváří, už minutu 30. Tady za chvilku nám doběhne a jo, už se asi vytvořilo. Vidíme, že se vytvořilo. Tady za chvilku teda nám už Terraform oznámí, že je vytvořený a vytvoří nám k němu ty DNS-kový rekordy. No, vypsalo nám to ty outputy, které jsme si tam zadefinovali a naše infrastruktura je nasazená. Takže já, když se tady podívám, otevřu si terminál a csh root at a teďka ta doména nebo IP adresa, klidně můžeme vzít tady doménu, nám z nějaký důvod nefunguje. Možná protože mám ještě starý DNSko. Jo. Jsem to testoval a DNSko ukazoval nějaký špatný server, ale vidíme, že už jsme v tom výjemku. Můžu tady dát nějaký
Docker run USP 80 na 80 Nginx. Ještě jsme to mohli pustit na pozadí. Jo, pustíme si tady něco a když se kouknu na tu doménu, tak nám to normálně pěkně zafunguje a výjimka nám pojede. Takže já to dám tady. Super. Takže výjimku máme vytvořený. A tady vidíme, že teda máme výjimko v Cloudflare, kdybychom se podívali, tak uvidíme ten rekord. Co já tady mám? Já tady mám nastavení nebo toho, těch tokenů, jak jsme si ukazovali přes environment proměn, tak já to mám tady nastavený v té skupině. Takže když si otevřu skupinu settings CICD, tak tady mám variables a tady mám teda TFVAR DigitalOcean token a TFVAR Cloudflare API token. Mám je tady schované, aby nebyly vidět. A ty se mi potom teda načtou tím Terraformem a přesto se tam právě jako propojí. Takže takhle vypadá jako ten jednoduchý přístup k infrastruktuře. Tak a my si tady můžeme ale třeba říct, ale já budu potřebovat Kubernetes cluster. Já tady můžu někomu vytvořit issue. Dáme tady new issue. At OneNode K8S cluster. Vytvoříme tady issue a vytvoříme z něj rovnou merge request. Takže já tady dám vytvořit vlastně merge request, ono mi to tady vytvoří merge request, tady mám tuhle tu větev, takže já se tady, jsem nechtěl, skopíruju název té větve, když ono to možná ani nemusím. A vlezu si do toho repozitáře, tady vylezu z toho výjimka, dám tady git fetch. Dám tady git checkout, tady ta moje větev a v ní já můžu teďka se snažit přidat ten Kubernetes cluster. Tak. A já vím, že teda Kubernetes cluster budem chtít přihodit. Já si tady otevřu Terraform DigitalOcean a Kubernetes si najdu až potom. Otevřu si tu registry. Tady si dáme hledat Kubernetes cluster a tady je nějaký jednoduchá ukázka, jakým stylem teda si nadefinujeme Kubernetes cluster. Já si ho vemu a vytvořím tady prostě soubor K8SPF. Můžeme se ho tady pojmenovat jako cluster 1. Cluster 1. Dáme mu nějakou správnou verzi, takže se zeptáme na tu Kubernetes verzi tady pomocí toho DigitalOcean komandu. No, dáme mu tu 19 něco, tady 19.3. Poznámku tam necháme. Chtěli jsme klikanodej cluster, to máme tady v issuesku, takže jsem jednonodej cluster. A worker pool, já bych to dal cluster 1. Tak. A tohle to nám vytvoří Kubernetes cluster. Co my tady můžeme udělat? Můžeme tady dát, aby jsme se vůbec k tomu clusteru mohli připojit, tak uděláme output cluster 1 kubeconfig a tady teda do value dáme ten kubeconfig. Tak a to je tady zase nejvíc dokumentace, se podíváme, jakým způsobem to udělat. Argumenty nechceme, nás zajímají atributy, takže tady máme někde kubeconfig, raw kubeconfig, takže takhle, kubeconfig 0 a raw config. Tady ta věc bude ale
senzitivní, takže dáme sen si pif na true, aby se nám nevypisovala v tom výpisu, aby se nám nevypisovala v tom výpisu v tom cíčku, že to úplně nechcem. A ještě teda tady musíme říct, od čeho to bude, takže to bude tady z tohohle kubernetího klastru. Tady je teda tečka, tady taky tečka, tak, super. Co můžeme udělat, můžeme tady zavolat TF, no Terraform, co má to? Když se podíváme, máme to tady nějak jako, Bůh ví, jak napsaný. Terraform formatuje, nám to sformatuje. Očividně to máme hezky, to se mi moc nezdá. Jsem to správně složil. Sem. Pořád nic. Musíme ještě teďka. Tak z nějakého důvodu mi to formátovat nechce. Teď asi nevím proč, ale to ještě zkusíme. Vypadá to, že teďka fakt netuším. No, nevadí. Každopádně nechme to takhle. Můžu to možná tady sformátovat manuálně a uděláme z toho normální pull request, takže pojďme na to. Tak, commitneme to. Git commit minus a. Sorry, git add commit minus a. Git status. Já tady nemám žádné změny. Kam já to píšu? Já to píšu úplně špatně. Aha, tak to bude možná ten problém. Zavřu tohle a hodím to sem. New file k8s.tf. Hodíme ho sem. Zkusíme teda ten Terraform Fomoto. To už máme totiž hezky, takže to už prošlo, víš, tak zhnusím. Jo, tak už nám to sformátoval, takže super. A jdem ho commitnout. Git add git commit a add one node k8s cluster. Tady můžeme dát teda, že to je issuesko 1 a můžeme pushovat. Tak. Pošel jsem to, tady rovnou vidím ten můj merge request, tak já se do něj můžu podívat. Je to teda draft merge request, tady už mi probíhá nějaká pipeline. Za mě, jestli už je to ready, tak můžu dát tady mark as ready. A ještě teda tady mám nastavení, že mi to bude dělat merge commity, to já nemám rád, já mám rád čistou lineární historii, takže já si tady v merge requestech nastavím, že chci fast forward merge a chci to rebaseovat. Máme tady uložit a jdem teda zpátky do merge questu. Máme ho tady. Tak. A tady nám teda šel init, šel nám tady validate, to znamená validace nám prošla a šel nám tady ten plán. A ten plán nám ukazuje teda, co bude dělat. Tady vidíme ten terraformní plán, to znamená, on si tady něco načet a bude tady vytvářet jeden ten Kubernetes cluster. Tady vidíme ty changes outputs, tady budeme mít teda Kubernetes config zobrazený a ten plán je přidat jednu věc, nic neměnit, nic nemazat. Takže tady tuhle tu informaci, taky to summary, co to vlastně bude dělat, tak zase nic to nemění, nic to nemaže, což je celkem safe. Vidíme i v tom merge requestu, to znamená, když se půjdeme zpátky do toho merge requestu, tak tady, až to teda zjistí, že to doběhlo, tak tady mi to ukáže to summary k tomu Terraformu. Terraform report was generated, můžeme se podívat a tady to teda říká, že jedna přidaná, nic prostě k změně, nic k smazání a zase tady to je odkaz pak na ten celý log, čili na ten
na ten job. Jo. A tady pak máme všechno to, co to bude dělat. Tak. Takže za mě dobrý. Tady tenhle můžu asi, no, klidně jsme tady. Vypadá to v pohodě, můžu říct teda OK, a jdem to zameržovat. Když to zameržujeme, pustí se nám pipeline v tom masteru a ta nám to veme a naaplikuje na tom DigitalOcean. Takže tady se krom toho se dalšího plánu pustí i apply a to nám teda normálně vytvoří ten Kubernetes cluster. Takže tady tímhletím stylem jsme prostě schopni manažovat tu infrastrukturu z toho CIčka. Jo, když budu chtít tady, ono teda teďka se to nějak zprocesuje, já tady budu chtít třeba zvětšit pak počet těch nodů v tom klastru, takže dáme tady, teď jsem si někdo blbě, tak, add two more nodes to cluster. Jo, zase jsme tady vytvoříme merge request. A já bych teďka ještě jenom počkal, než nám to tady naběhne, že jo. Ale tady máme nějakou větev, tady tu novou, toho znovu merge questu, tady zase jenom nějaký plánování, co nás tolik netrápí. Tady máme ten náš apply, který teďka probíhá a kde budeme chvilku čekat, nevím, 5 minut, než se nám pustí ten Kubernetes cluster. Jo, tady teda ještě to čekuje cache a tady vidíme, že už teda to vytváří ten cluster a když se podíváme tady do toho DigitalOceanu, tak tady bychom někde možná mohli vidět, že už nám to bude vytvářet ten cluster. Tak zatím to nevidíme, můžeme se tady podívat do Kubernetes, jestli tady něco bude. Jo, tady vidíme, že cluster už se nám vytváří, pouštíme ho teda v New Yorku, ale to asi nevadí. A tohle můžu vlastně zavřít. A teďka to teda bude nějakých 5 minut, tak prostě pouštět ten Kubernetes cluster. Pustí nám ho, uloží nám do toho outputu ten kubeconfig a my máme v zásadě infrastrukturu připravenou. Co tady chci ukázat ještě jednu věc, než se tohleto doběhne. Když já budu chtít ten Kubernetes config, že jo, tak já ho tady odsaď. Tady jsem ho nechtěl vypisovat, protože nechci, aby byl v tom logu toho Cčka, takže já si ho musím z Terraformu vytáhnout ty statey manuálně a k tomu tady právě je ten můj příkaz tf-init a tady tím teda nainicializujeme to, aby jsme z lokálního Terraformu mohli sahat na tu vzdálenou state, případně mohli i dělat i jako Terraform apply změny ručně a to moc nechcem, to chcem za nás dělat Cčko, takže dáme Terraform init, tak a doména k GitLabu je. A tady můžu zavolat takhle, mi to řekne, co tam mám napsat. Takže GitLab kernel.com, pak je user Andrejšika, pak je access token, to my zjistíme tady, links, a vytvoříme si access token, Terraform a myslím, že to je jenom to API. Uvidíme. Zkoušíme to. Kopírujeme. A teď to chce teda Project ID, čili my si potřebujeme vlast do toho repozitáře. Furt se nám vytváří ten cluster. A to je tohle. A je to 156. Takže 156. A pojďme to zkusit nastartovat. Tak. Teď se to stepuje. Na to proběhlo, ta konfigurace k tomu backendu. A teď se teda stahuje ty pluginy, který to potřebuje. A já teďka můžu pracovat s tím Terraformem, můžu teďka dát apply, ale ono by mi to řeklo, že teda jedno apply už probíhá, ale probíhá mi tohle. Já tady ani apply dát nechci, já chci tady dát Terraform output, podívat se na ty aktuální outputy, co tam jsou. Zatím tam máme tedy jenom VM, IP a VM QDN, ale za chvilku tam teda dostaneme i ten Kubernetes cluster. Jo, myslím, že za pár minut tak bude naběhlej. Zároveň co já tady můžu už udělat v té další větvi, že jo, mám ten merge request 2, který
bude chtít víc modů, tak já se tady přepnu zpátky do masteru. Checkout master, git pull, git checkout 2, add two more nodes. Takže otevřu si tu konfiguraci, dáme tady teda, že chceme 3 nodej cluster a commitneme to git commit add two more nodes to cluster. Tak, jedničko bude 2. Můžeme to zase pušnout, ono to jenom udělá ten plán, co to vlastně bude dělat, ale nic zatím nebudeme aplikovat, až se to dostane do masteru. Tady nás nejvíc zajímá, jestli už teda to Cčko doběhlo s tím clusterem. Tady nějaký init a plán nás tolik netrápí. Tady prostě musíme chvilku ještě počkat, jsou to 4 minutky, už myslím, že by to mělo brzo projít. A pak teda normálně můžeme zamergovat tu druhou změnu, která nám to edituje a která nám s ní teda něco provede. Tak. Já se tady schválně ještě kouknu na ten plán. Example. Tak tady máme ten náš druhý merge request. Můžeme se podívat, v jakém je tohle stavu. Běžná validace, to je zase validace té konfigurace, ta by měla být v pohodě. A tady vidíme, že náš Kubernetes cluster konečně doběh, takže už naběhnul. Tady vidíme, že cluster běží. Já když tady dám Terraform output, teďka znova, tak už mi to tady ukáže i ten Kubernetes cluster. Máme tady cluster 1 kubeconfig, ale je to sensitive, čili musíme dát cluster 1 kubeconfig jako parametr a ono mi to vypíše ten konfigurát k tomu klastru. Takže Kubernetes cluster mám, super, a já si řeknu, OK, až mi tady proběhne tady ta druhá pipeline u toho merge requestu, že bych to teda chtěl zvětšit ten cluster. Já tady vidíme, že zase mi to řekne, že tenhle ten Terraform bude dělat co? Bude měnit jednu věc, zase když se chci podívat, co bude měnit, tak se musím podívat do toho logu. Jo, a tady mi to říká, že to bude prostě měnit ten jeden Kubernetes resource, ten cluster, s tím, že tady mi to změní počet nodů na 3. A za mě je to OK, takže já ho vemu, označíme ho jako ready a jdem ho zamergovat. Mrzněm ho a zase se mi to celý naaplikuje. Takže tohle je v zásadě to, jak to funguje, jak se nám tam vytvářejí ty jednotlivé resource, jak to tady vidíme v tom Cčku. Když se podíváme na tu další pipeline, tak tady uvidíme ten apply. A poslední věc, kterou jsem chtěl zmínit, je, když to budeme chtít celý smazat, tak to máme ten náš delete připravený. Když se podíváme tady do toho tečka, tak tady máme tu naši proměnou Terraform Destroy. Můžeme zase chvilku počkat, jestli nám tohle aplikuje. Ono to nějaký čas bude trvat. Když to budeme chtít vypnout, tak já si to tady mezi tím připravím. Já tady pozavírám ty okna kolo. A tohle můžu teda předělat sem. A když budu chtít pustit vypínací pipeline, tak tady dám run pipeline, pustím ji z masteru a dám tady Terraform destroy a dám mu tady teda něco, jedno, a dám run pipeline, já teda ještě počkám, než mi proběhne tohle. Tady vidíme, že se nám modifikuje ten Kubernetes cluster, když se podíváme do toho Digital Oceanu, který jsem si zavřel, tady někde bude, že se ten Kubernetes cluster zvětšuje a že mu přidáváme další dvě výjemka. A takže to zase asi chvilku trvá. Už to naběhlo konečně. Tak zpomalený.
možná jenom do těch klastrů. A tady by se nám měl někde ukázat, jak nám edituje ten klastr, on už je možná hotový, že ho rozklikneme. Takhle. Tak už by měl ukázat možná, že má všechny tři nody. Zastory nějak pomalu. Ne, tady už je oranžový, to znamená se upgradeuje. Když otevřem nody, jestli teda je otevřem. Očividně neotevřem. Jo, nody. Tady když toho rozkliknu, tak tady už vidíme, že má tři nody, tady ty jsou teďka novější. Vidíme, že už to běhlo, takže ten cluster je normálně tři nody. Já když tady vemu tenhle ten konfigurák, vozovka, hodím se do fileu, do kube.config. Dáme jo, export kubeconfig na kubeconfig. A trošku novější. Pustím. Ho můžu zavřít. A když to pustíme, tak teda pustí jenom ten init a pak nám pustí ten, aby komunikoval s tou remote stage, s tou remote stateou a tady, když otevřu distop, tak teda manuál možnost to nemá za tu infrastrukturu, já ho pustit chci, to znamená už by měl běžet. Teď na to čupnu dvakrát. Ten, co ten distop dělá, prostě smažeme všechno tu infrastrukturu. To znamená, když se vlezu na ten DigitalOcean, tak vlezu se do těch dropletů. Tady vidíme, že už tenhle ten cluster se bude mazat, i ty droplety se budou mazat a v zásadě teda mi odstraní ten zbyt. Jo, takže tohle je za mě, jak funguje ten Terraforms. GitLab CI, tady vidíme, že to smázlo. Když se koukneme, tak tady už by to mělo být prázdný. Když se zkusíme podívat na ten, my už žádný tady nejsou. Tady dáme VRM 0. Snaží připomínat, nevím, jak to je smazaný. Tímhle tím jsme si tu informaci. No, když bych dal zase ten pipeline z toho dělí, tak by měl zase. Tak, a to je z mýho povídání všechno. Tady je když tak tady, takže pokud jsou nějaké otázky v tom, tak super, Ondrej, tak ja ti veľmi pekne ďakujem. Sa nám tu aj niekoľko otázok akože nazbíralo, tak ja by som tu len nasvisil tu dve, takže nie je lepší containerized na miesto dockeru? Na miesto dockeru? Máš skúsenosti aj s nejakými inými dockery? Haló? Jo, hele, je to rúzny. Já si myslím, že teď slyšíme se? Ano, ano, počujeme se. No, doufám, že chcem slyšet. Jo, ano, si počuť. Já myslím, že tady ta otázka byla k tomu meetupu na začátku. Za mě, majorita, já používám Docker v zásadě používá ContainerD taky. Někde používám K3S, který používají přímo ten ContainerD. Za mě v produkčních věcech mám furt jako Docker, protože je to stabilní, ale myslím si, že jako Docker, jelikož Docker nespadá pod co na co, tak si myslím, že jako tady nebude s náma na věky a že právě tu jako ContainerD, Racket a podobně ho jako převálcujou. Když se podíváme třeba na Red Hat OpenStack, tak ty taky nepoužívají Docker, takže já si myslím, že Docker tady ještě nějaký čas bude i jako majorita, ale říkám, nespadá pod co na co a ty projekty okolo už jsou na jako velmi vyspělý úrovni, takže dá se používat i jako ostatní hromada toolů, to tak dělá, ale já říkám, v produkci zatím jsem jako konzervativnější, takže ten Docker používám.
OK, keď to bola myslená ako otázka do tej mojej prezentácie, čo som mal na začiatku, tak môžeme to akože namiesto Docker vymeniť aj na akože kontajnerizáciu všeobecne, by som povedal. Takže nemusíme sa na tom meetupe venovať len v podstate Dockeru. Je to ešte momentálne ten meetup je len vo forme tvorby nejakého jeho proste, kto by tam mal vystúpiť, ale ďakujeme za pripomienku a rozšírime tam akože ten scope toho meetupu, akože aj týmto smerom, pokiaľ sa nájdu nejakí samozrejme zaujímaví rečníci. Takže aj medzi túto ľuďmi, ak sú a niekto by mal záujem vystúpiť na danú tému, kľudne nám môže napísať alebo dať vedieť o sebe, radi ho sa skontaktujeme a bude mať možnosť. Dobre, potom je tu druhá otázka. Aký je rozdiel medzi GitLab Terraform kontajnerom a klasickým HashiCorp Terraformom? Jo, ten rozdíl je v tom, že GitLab má okolo toho nějaký ten wrapper. A jo, když já tady ještě vyjedu z té prezentace a otevřu zpátky ty zdrojáky, nebo spíš to CIčko, tak HashiCorp Terraform je ten oficiální, to teda standardní Terraform, stejně jako když dáte třeba brew install Terraform, tak je to jenom čistý Terraform. Ale tady ten GitLab Terraform má právě v sobě ten wrapper, ten GitLab Terraform, který tady nastaví ty JSON plány, což třeba ten standardní neumí, nastaví vám tady rovnou to připojení k ty GitLab statey. Takže má to nějaký jako zjednodušení, nějaká jako zjednodušení pro právě použití v GitLab CI, ale dá se používat i ten druhý, akorát tam nějaký věci budete muset jako udělat manuálně. Jo, obojí se dá použít. Super, Ondrej. Takže ďalšie otázky zatiaľ nemáme, tak ja by som ťa poprosil teda, aby si nám ešte dostal chvíľku na tom Slacku.